Ty máš kolo, vole! To nemám! Ale to už nestarně za to. Prostě já těch hodně robot rád. Dělej se to super, jo. Ale musíš jít na hlaviák. Netuky na to, musíte vidět, vole. To nevědu. Zkus zabrat. Jedeš. Ne, to hrneš před sebou to blato. Bacha, jo, teď. No super, teď jsem se nahodil, ale. Piča. Tak vytáhni to ráno. Ne, zatáhneme ho tady za ten předek. To nemá žádný ty.